Je tady pan Orvárka. Je, dobrý večer. Jak se máte? Skvěle, no. Prosím vás, tak to je start letadla. Protože mají letiště takhle dobře u pláže, tak se podívejte, jak vypadá takovej start letadla. To mně přijde jako opravdu super atrakce, pokud si chcete v létě užít. To je jako výborný nápad. Udělat letiště takhle blízko. Saint Martin, no, na svatý Martin. Tak. Strážníci nasadili těžký kalibr na opilce, povolali jeho maminku. To nic horšího mu udělat nemohli. Další. Šok pro ženicha, krátce po svatbě zjistil, že jeho manželka je muž. Osobně se přitom stýkali celý rok. Jsi puntíčkář nějakej, ne? Pohádce s manželkou se musel projít, ušel 420 kilometrů. Pakže manželství není zdravý, no. Opilec se vloupal do auta v Litvínově, než stačilo něco ukrást, usnul. Tak to už krát v posledních silách, to nám stačí, to by bylo všechno.